Dobré ráno, holky, vstáváme. Co už ne, ještě ne. No, ještě. Holky, vždyť vlastně dneska přijdu na výkoně. Já jdu tryskem. Jo, vlastně. Jo. To jsou všichni. A jíst ani nechcete? Asi ne. Dobré ráno, Emma. Dobré ráno, holky. Nevíte, za dlouho přijede Hanča s Evou? No, zhruba kolem 8. Aha, dobře, to je tak za půl hoďky. Je, tak co? Jak se vám tady líbí? Beru to jako ano. Hele, Hanča už jede. Haní, ahoj, tady jsme. Ahoj, holky. Ahoj. Čau. Kdy už přijedou ty noví koníci? Za chvilku. Jo, tak to je super, už se moc těším. Jdu se podívat na Karamela. Jde někdo se mnou? Jo, jasně, my půjdeme všechny. Pojďme, holky. Takže, Ani, a když budeš chtít otevřít tuhle stáj, tak jenom tohle posuneš a tím odemkneš. Jo, dobře. No, pak už prostě jen otevřeš a pak jak už jdeš, tak to nemusíš znova zavírat, protože už tam potom budou chodit lidi celý den. A ještě, abych ti to nějak řekla. Tohle je hlavní stáj, tohle je kůň Sophie. Ano, to je můj kůň a jmenuje se Rose. Je ten nádherný. Děkuji. Takže jsme se všichni vedle sebe, super. Ano, to jo. Tady je tvůj kůň, Karamel, který ho asi teď znáš. Jo, jasně, že ho znám. A co je tady ten volný box tady? Tam právě půjde dneska ten nový kůň. Jo, aha. Hani, a tohle je můj kůň a jmenuje se Star. Jako hvězda, viď? Oh. A jestli hádám dobře, tak tenhle poslední je lisí kůň. Ano, správně. A jmenuje se Justin. Super, holky, my všechny čtyři jsme vedle sebe. Jo, já vím, to je super, že? No tak už pojďme za ostatníma. Dobře. Jo, aha, ještě abych ti řekla, kteří jsou moje koně, tak je to ten za tebou. A jmenuje se Oreo a potom ještě tam jedna klisna s hříbátkem, které jsou v boxu. Jo, tak to je super. Holky, pojďte se, možná do Lupína. Lupínek, co? Jo, Lupí. Kdo je to ten Lupíno? Jo, vlastně, to je ten kůň, co byl na těch závodech, že? Ano. Tak jo, Lupí. Tak Veri, běž se ho vyvést. Jo, Lupíno, už se tak na něj těším. Jo, já jdu. Je, jako vyvede, já ho obejmu. Pojď. Tak, holky, a tady máte svého jíherce. Že to kráta vidí. Ty, je ten je krásný. Lupínek nám dojel. Jsem ho tak dlouho neviděla. Vidím, že nejsme jediný, kdo se na tebe těší. Pozor, pejsci. A měj se tady dobře. Holky, půjde někdo z vás dát Dixie deku? Jo, já klidně zajdu. Dobře, tak běž. Ahoj. Tak, tady si vezmu deku. Dáme to na tebe. Tak, ještě zapnout. A je to. Hotovo. Bezva. Holky, a teďka Denny žel pro jedno klisnu a jedno hříbátko, které nemá maminku. To je smutné.
Ale ne, jako ona neumřela, ona žije, akorát ona je velká závodnice, takže je teďka v jiné zemi. Ale určitě se za ním někdy vrátí. Je, tak to je dobrý. A kam půjdou do boxu? Tak Lisna půjde tam k hlavní stáji a to hříbatko tam do té poníkovské stáje. U vlastně těch poníků. Jo, tak to je super. Slyším to? Možná už jedou. Jsem na ně strašně zvědavá. Miluju hříbátka. Myslíš, že já ne? Jsou strašně roztomilá. Jsou opravdu druhé Vánoce. Však jo, to je úplně super. Veru, já jdu vyložit to hříbátko. Je, jasně. Tak já vyložím tu Klisnu. Pojď, týrešťáku. Pojď. No. Tak. Tak, holky, a tady je naše nové hříbátko. Jmenuje se Dalmy. To je to nejhezčí a nejroztomilejší hříbátko, které jsem kdy viděla. To bude strašně hezky, až vyroste. Je to hřebeček nebo klisnička? Je to hřebeček. Tyjo, holky, máme prvního hřebečka malého tady na ranči. No jo, máš pravdu, hříbátka jsou tady zatím jen samé holky. Tak já s ním půjdu tady na bok. Jo a holky, ještě já jsem chtěla říct, že na té Klisně, co za chvilku vytáhnu, se bude jezdit hodně, jo? Protože jakože vy na ní budete jezdit. Ona není závodní, ale prostě bude na ježdění. Dobře, tak to je super. Tak. Pojď. Tak tady ji máte a jmenuje se Gáby. Je, to je krásné. Můžu ji zavést do boxu? Jasně. Dobře, já půjdu s tebou. Tak jo. Kači Sáry, vy můžete jí zavést tady to malinké hříbátko, jo? Jmenuje se Dalmy. Jo, super, děkujem. A já? Ty zavedeš příští koně? Tak pojďme. Ty jo, Kači, mám z toho strašnou radost, že jsou tady nový koně. Myslíš, že já ne? Koukni si na ní, jak je nádherná. Tak utíkej. Ať se ti tu líbí, Gáby. Tak jdeme, pojď. Podívej, holky už vyšilujou. Tak jo, pojď. Tak a budeš tady vedle mého poníka ségry. Tak. Ahoj. Tak jo, super holky, už to máte, jak vidím. Tak já vám teď dám nějaké práce a pak bude oběd a pak vám řeknu dál. Dobře. Tak já jdu do klubovny. Ach, to jsem měla žízeň. No, tak jo, už asi zpátky za holkama. Tak. Jo, a co teda ten Hagoušek? Můžeme se jít na ní podívat? Jo, jasně, že můžete. Kleo je zrovna u něj. Dobře, tak pojďme. Tak, a je to. Kleo, tak co? No, je, ahoj Sáry, no takže má takovýhle obvaz, tady je taková mastička a bude to mít v pořádku. Jo, tak to se mi ulevilo. Jivrášku, ty tak utěšuješ, Hagouška? Tak jo, tady nechám tu mastičku před jeho boxem a bude mu to každý večer natírat, jo? Jo, jasně, dobře. A Kleo, kolik to má být tak té vrstvy? Nevím, nějak prostě nemoc tlustou vrstvu, takovou tenčí. Dobře, tak si můžeš jít schovat kufřík, já už ho zavedu a někam dám tu mastičku. Dobře, byl moc hodný. Tak jo, tak já zatím jdu si odnes kufřík. Tak, sundám vodítko, ohlavku ti nechám, tak dám tu mastičku. Tak, a zatím... Pojď, Sáry. Jo, jo.
Tak holky, Hakoušek je celkem v pořádku. No nic holky, já mám teďka nějaké práce a za chvilku už pojede Denis pro tu novou holčičku. Takže už se těšte a s ním teda nějaký poník. Takže běžte nachystat ještě dělat třeba nějaké jablíčka tam poníkovi naproti vlastně ještěného poníka. A ještě ty Sáry běž, prosím tě, dát Justinovi a Star dát ohlavu, ja? Tak a vy holky běžte dát ještě nějaké jídlo do výběhu, ja? Tak já zatím jdu, ahoj. Tak jo. Čau Justy. Tak ohlavka nadána, běž. Tak. A ještě tobě Star. Čau Gabi, jak se máš? Snad dobře. Tak, perfekto. Tak, a já jdu. Tak, ahoj Emily, doufám, že se ti tady líbí. Je. Tak. Přijde za chvilku nějaká kamarádka. Tak. Jablíčka tady máte. Už na to máš chuť, viď? Tak co, holky, už jste hotové? Jo, jsme. Super, tak zrovna dívejte, už jedou. Už jede Denis s tou novou holčičkou. Jupi. Ty, už se na ní mega těším. Ty, holky, kolik nás tu vlastně už bude? 1, 2, 3, 4, 5. Počkej, kde je Sovča? Aha. Divný jeden. Prosím, co tam děláš, Sophie? No, ani nevím. Já už tak těším. Já taky. Jakože nic. Kdo to je? To vypadá nějakou malou holčičku. Co? Malou? Já víte, já se spadla z auta. Ahoj holky. Když vás neznám, ahoj. Je, ahoj. Čau. Čau. Ahoj. Ahoj. No, ahoj, já jsem Míša, za chvíli mi bude 9, ale jinak mi říkejte prosím Kiki, byla bych ráda, ale někdy klidně i Míša. Dobře. A mám svého poníka, hned vám ho ukážu. A jinak, jak se vyjmenujete? Ahoj, já jsem Evička a bude mi taky 9. Je super. Ahoj Kiki, já jsem Hanička. Já jsem Lisa. Sára. Mě řídí Gačko. A mě Sophie. Je moc mě těší. No takže ahoj Kiki, my tě tady vítáme. Doufám, že se vám na našem ranči bude líbit. Pro tvého koníka už je nachystaný boxík, má tam všechno. A já jsem vedoucí ranče Veronika. Moc mě těší. Já jsem Kiki. Super, tak my ti pomůžeme vytáhnout koníka a zavedeme ho do boxu, jo? Dobře. Ty holky, aspoň nás Eva a Kiki nebudou utrhovat a budeme moc být jen spolu. Jo, to máš pravdu. A jo? Jo, a ještě by tu byla potom sama, neměla by co dělat. Ty holky, budeme mít už druhého poníka na ranči. No jo, to je fakt super. Jo, pojď sem. Co jo? Bože. Tak Kiki, já ti to otevřu. Tak jo. A chceš si ho vyvést? Jo, já si ho vyvedu. Dobře. Sušenko, pojď. Tak jo, pojď. Tak. Holky. Takže holky, toto je moje klisnička. Sušenka je...
to Shetland poník a má tady vyhulené srdíčko a její 5 let. A kam si ji teda můžu dát? Jo, to je roztomilá. No, já ti to hned ukážu, pojď. Pojď za mnou. Dobře, pojď, slyším to. Tak jo. Takže tady Sophie? Ano. Dobře. Pojď. Je, to je určitě poník té Evči. Tak budeme u sebe. Podívej, holky, už ti tady nachystali i jablíčka. Tak se měj, ahoj. Tak co, líbí se jí tam? Jo, jo, určitě jo, tak pojďme. Holky, a ukážete mi ranč? Jo, jasně, já ti ho jdu ukázat, pojď. Začneme stájí. Poslední část našeho ranče. To je jízdárna. Tak co, líbí? Jasně, komu by se to nelíbilo, teď je to tu úplně úžasné. Děkujeme. Tak jo, tak holky, půjdeme už do klubovny, už se celkem stmívá. Jo, jo, pojďme. Holky, dneska tu spíte všichni? Ano. Super, tak už, už jsou tam nachystané postele. Tak pojďme, zítra přijedou noví koníci a ještě 2 nové holky. Tak už se těším. Tak pojďme. Sáry, oni fakt přijedou ještě další? Jo, jo. Holky, vyberte si každá svůj postel. Spím tady. Tak jo, já třeba tady. Tak já budu spát tady. Já tady. Ne, nechci spát vedle ségry. Víte, kam si to dám. Budu vedle tebe, Kiki. Dobře. No nic, tak já budu spát tady. A já tady. A tak si holky ještě chvilku odpočinuli. Potom se šli najíst, ještě hráli nějaké hry. A ještě se šli podívat na koně, jestli je všechno v pořádku. A potom šli spát. A jestli chcete vidět, kdo přijde zítra za nové koníky a za nové holky, tak se koukněte na nováčci 4. Tak ahoj!